Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 53, 40, 65, 8, 55, 77, 4, 49, 15, 66, 13, 61, 75, 58, 10, 51, 23, 45, 27 a číslo 17. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 0, 1, 4, 5 a 2. Všem výhercům gratulujeme.